Sešel s rokem a v rámci oslav Dne učitelů se v Otrokovicích uskutečnilo tradiční vyhlášení nejlepších pedagogických pracovníků. Ty vybírali ředitelé škol a školských zařízení. Ocenění si učitelé či vychovatelé převzali při slavnostním odpolední v Otrokovické besedě. Vedle tradičních tří základních škol z Otrokovic a Domů dětí a mládeže Sluníčko se letos poprvé účastnila vyhlašování i zástupkyně ze základní školy praktické a speciální. Já jsem rád dnes na této akci, protože ona se každoročně opakuje a dá se říct, že zveme na tuto akci více a více našich kantorů a ze začátku jsem měl pocit, že jich tak moc nedochází, ale vzhledem k tomu, že tady je velmi příjemná atmosféra, tak zřejmě přemluvili své kolegy a dneska je tady velké množství učitelů kantorů. My ještě se snažíme dostat na tuto akci zbývající dvě školy, které jsou v našem městě. Nicméně je takto jakoby uzavřený kruh všech škol a školských zařízení, které fungují v Otrokovicích. Zároveň chceme inovovat ještě tuto akci o vyhodnocení učitele kantora do juniora, tedy do 33 let. A takto jsme se rozhodli z tohoto důvodu, že chceme, aby to bylo i více motivační, protože se v podstatě většinou se jedná o kantory, kteří úspěšně pracují v našich školách a toto je situace, kdy vlastně ten kantor se startuje a může už vykázat vynikající úspěchy, takže i z tohoto důvodu jsme zavedli tuto novou kategorii. Pořád tomu nemůžu věřit, že já, byť jsem školní psycholog, tak jsem vedená vlastně jako pedagogický pracovník, tak jako pořád mi to ještě nějak tak nejde dohromady, takže musím se asi naučit to přijmout, že to tak je. Takže říkala jsem to i na pódiu, že si toho hrozně moc vážím, hrozně si toho cením, tady tohoto ocenění a budu se snažit dál pokračovat v té práci, tak jak jsem ji dělala doposud. Tak já bych asi ještě jednou chtěla zopakovat to, co už jsem řekla i na pódiu, že si tohoto ocenění velice vážím. Beru ho jako ocenění nejenom pro svoji osobu, ale pro celou naši školu. A myslím si, že pro učitele v této profesi je právě důležité, že vidí, že si jeho práce veřejnost všímá a možná i tím přispívá město Otrokovice ke zvyšování prestiže učitelského povolání. Pocity jsou nádherné, protože když je člověk oceněný a je jako poděkováno za tu práci, co dělá, dělá ji rád, tak to samozřejmě u toho srdíčka hřeje. Takže šťastná, spokojená, kéž by to tak bylo stále. Pocity jsou velice dobré, jsem vděčná, nadšená, vážím si tohoto ocenění a vážím si toho, jaké mám kolegy, že mě na to ocenění navrhli a je to prostě... Je to fajn. Já po 40 letech učitelské kariéry a vlastně už jako důchodkyně, ta otázka není moc pro mě. Ale myslím si, že moc se mě líbí, že chtějí ocenit mladého pedagoga, protože je to určitě povzbuzení. Je to povzbuzení, ocenění toho, co už dokázal a povzbuzení pro další práci. Pocity jsou úžasné, nejvíc jsem teda ráda, že to mám za sebou, ale jako mám ohromnou radost, jakože tady za to ocenění. Jsem spokojená, jako opravdu krásná cena, vážím si toho opravdu hodně. Myslím, že je to zase takové jako pro mě povzbuzení a vlastně já sama pro sebe si řeknu, že to má smysl ta práce, že fakt jako to k něčemu je a dál mě to popožené a vydržím co nejdále u toho. Má
Magistra Lenka Zvoníčková pracuje od září 2011 v základní škole Mánesova jako školní psycholožka. Dokázala stabilizovat pozici školního psychologa v systému instituce a začlenit ji jako plnohodnotnou součást nejenom v životě školy, ale i v rámci Zlínského kraje. K práci školní psycholožky ji přivedlo jedno osobní setkání. Bylo to určitě oslovení pana ředitele Podzimka, který mě oslovil, jestli bych neměla o tuto práci zájem, a tak nějak jsem si dala dohromady výhody rodinného života, že to je v místě bydliště, dala jsem si výhody tady té práce, protože opravdu je to práce rozmanitá, školního psychologa, tak slovo dalo slovo a jsem tady čtvrtým rokem. Na gymnáziu jsme měli psychologii jako předmět, takže to určitě byly takové první kroky, které mě oslovily. Pocházím z rodiny, kdy tatínek byl lékař, ale tímto směrem jsem se ubírat nechtěla, takže to bylo i takové, maminka byla učitelka, takže to je takové něco mezi tím, mezi lékařstvím a učitelstvím, takže asi toto byl nějaký takový důvod, že jsem se rozhodla pro psychologii a určitě mě zajímala práce s lidmi a nějakým způsobem jim pomoct nebo být při té jejich cestě objevování sebe, že jim můžu být nápomocná. Práce školního psychologa má široký a rozmanitý záběr. Činnost se zaměřuje převážně na děti, ale také na rodiče a pedagogy. Paní Zvoníčková se snaží poctivě naplňovat všechny oblasti svého působení. Pro každého příchozího si vždy najde čas a společně hledají možnosti řešení. Jsou to děti s poruchou pozornosti, hyperaktivní, děti s diagnózou ADHD, takže je to práce s dětmi a práce s rodiči. Ale mám i takový balík dětí, když to teda nazvu, symbolický balík, děti úzkostné, děti, které si nevěří, děti, které hledají nějaké to svoje místo v životě i na té budoucí cestě, protože teď třeba mluvím o těch dětí z druhého stupně a nemají v podstatě s kým by toto sdíleli, takže to teďka mě naskočily i tato témata s dětmi. Já to vidím v tom, že ty děti jsou bezprostřední, ty děti jsou takové jako kdyby přímé, řekla bych až někdy co na srdci, to na jazyku. A jde vidět i taková ta tvárnost, že ty informace, ty, které třeba dostávají, tak protože beru, že ty děti tady většinou u mě chtějí být, takže chtějí i na tom pracovat. Na druhou stranu někdy ti rodiče nebo ti dospělí jsou takovým brzdítkem, protože dítě bez té jejich pomoci třeba té změny nedosáhne. S jednotlivými žáky pracuje na žádost rodičů, na doporučení pedagogů či na žádost a zájem dětí. Individuální konzultace vede v duchu příjemného setkání. Vedle rozhovoru využívá rozmanité projektivní techniky. Práce školního psychologa je na jednu stranu, líbí se mi v tom, že je pestrá, že opravdu to není nějaká, nehrozí, že bych byla rutinní, že bych pracovala rutině, jo, že by to bylo, že bych přišla a furt dělala to stejné, to ne. Je to pestré, je to prostě ten záběr je hrozně široký a to je taková někdy ta nevýhoda, že je někdy až moc široký, jo, takže já řeším v podstatě od práci se třídou ve smyslu to, co jste i dneska viděli, takový ten komunitní kruh, pracovat s dětmi, když není v uvozovkách problém, jo, kdy se prostě učí spolu komunikovat, spolu se učí vycházet, až po práci se třídou, kde problém je, kdy třeba ty chování k sobě navzájem není ideální. Další stránkou jsou vlastně ty individuální konzultace s dětmi, takže já během toho dopoledne mám tady vlastně i děti, kdy pracujeme individuálně, poradensky, troufnu si tvrdit, že i terapeuticky, jo, že to opravdu. Používám prvky relaxace, používám projektové techniky, kdy ty děti si něco jako kdyby zkouší a že to po tu práci s rodiči, dá se říct s celou rodinou taky pracuji a taky práce s učiteli. Magistra Lenka Zvoníčková získává ocenění za pedagogickou činnost ve vzdělávání a výchově žáků a za aktivity, kterými přispívá k dobré atmosféře ve škole. Magistra bakalářka Pavlína Herentinová působí jako učitelka základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Je velmi zkušenou pedagoškou, která ve své práci používá jednak klasické a ověřené metody práce, ale i nové metody, a to tak, aby její hodiny byly přínosem pro všechny žáky.
Co se týká mého vztahu ke školství obecně, tak si myslím, že takové počátky ve mně tohoto zájmu vzbudila moje maminka, která také pracovala jako učitelka, sice v mateřské škole, ale nějaké ty základy k vztahu k práci s dětmi tady určitě byly. No a další moje vlastně studium vedlo na střední pedagogickou školu v Kroměříži a nadále potom na Univerzitu Palackého v Olomouci, kde jsem studovala Filozofickou fakultu obor český jazyk dějepis. A tady jsem už začala se tímto oborem zabývat podrobněji, detailněji, no a domnívala jsem se, že práce s dětmi bude to, co mě bude v životě bavit. Již šestým rokem pod jejím vedením pracuje ve škole školní žákovský parlament. Paní učitelka vede žáky k toleranci a vzájemné spolupráci, jak mezi žáky, tak i mezi žáky a pedagogy a vedením školy. Na práci s dětmi mě nejvíce baví to, že vlastně je vidět po těch 4 letech, když mě přichází do 6. třídy a vychází z 9. třídy, že v nich zůstaly nějaké informace, nějaké životní zkušenosti nebo nějaké poznatky, které třeba nadále budou moci využít ve svém životě, jak už osobním, tak profesním. A nejvíce mě těší, když se stane to, že přijde žák, kterého jsem učila na základní škole a také se sám dá na pedagogickou dráhu a přijde k nám na svoji praxi. S velkým elánem se pustila do využití nejnovějších technologií ve výuce. V rámci projektu Flexibook se stala jednou z prvních učitelek v republice, které ve výuce využili prostřednictvím tabletů interaktivní učebnice. V práci s tablety nás přivedl projekt nakladatelství Fraus, takže tady byl ten prvotní impuls, ale jinak v práci s moderní technikou se snažím učit se i sama v soukromém osobním životě, a to zejména proto, že si myslím, že jinak bychom jako učitelé mezi mladými neobstáli, kdybychom se trvávali na těch starých metodách. A tím také se snažíme přiblížit se tomu světu těch mladých lidí, protože oni jsou v tomto hodně napřed, takže myslím si, že tím, když jim tu výuku zprostředkujeme způsobem třeba využití iPadu v hodinách, tak určitě je to pro ně práce atraktivnější a snad je to trošičku více baví. Již několik let realizuje projekt Příběhy bezpráví. Připravuje pro žáky studijní vzdělávací zájezdy do Polska a Velké Británie, organizuje recitační a literární soutěže a také připravuje žáky na olympiády z českého jazyka a dějepisu. Je pravda, že školství obecně se potýká se spoustou problémů, prochází mnoha reformami, přicházejí noví ministři a tak dále, ale přesto si myslím, že ten základní vztah učitel a žák bude pořád stejný, že pořád tady bude osobnost toho učitele, která může z malého dítěte, které k nám do školy přichází, vychovat samostatného, sebevědomého člověka, a tady si myslím, že to bude pořád stejné. Magistra bakalářka Pavlína Herentinová získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově dětí, zejména za výborné pracovní výsledky a za aktivní činnost pro školu i pro město. Renata Dovrtilová působí od roku 1986 v základní škole Trávníky. Odstartovala v ní svoji pedagogickou kariéru a škola je věrná doposud. Začínala jako skupinová vedoucí tehdejší pionýrské organizace. V roce 1989 pokračovala v práci jako vychovatelka školní družiny a na této pozici pracuje dodnes. První kroky byly ty, že vlastně už jako malá holka jsem už vlastně v mateřské školce, tam mě vlastně inspirovala paní učitelka Libuška, která byla strašně hodná a strašně vlastně byla mým vzorem. Takže od té doby vlastně já jsem měla pořád jenom v hlavě jako stát se paní učitelkou, a to mi vlastně vydrželo až po tu základní školu, když se volila nebo byla volba povolání. Úplně nejvíc mě baví ta kreativnost, to, že vlastně můžu cokoliv těm dětem dávat ze sebe, jakoby jít vzorem dětem, být jim vzorem. Baví mě vlastně to, že je to pokaždé jiný ten den, jiná ta práce, děti reagují jinak, jo, pokaždé jiná nálada. A já jim vlastně můžu u toho být, můžu jim pomáhat různě vyřešit problémy jejich, trápení, jo, radost.
Dětem se Renata Dovrtilová věnuje vždy s plným nasazením. Zvládne bez problému malé rošťáky, které vždycky spolehlivě srovná do latě. Svým maminkovským přístupem a tím, jak je na děti náročná, ale zároveň by za ně i dýchala, si získává sympatie nejenom svých svěřenců, ale také jejich rodičů. Je příkladem vzorného pedagoga. Měl by hlavně být trpělivý, měl by být příkladem pro ty děti, měl by být veselý, optimistický, měl by být usměvavý, pořád naladěný. To si myslím, že je strašně důležité, protože jakoby oni odráží to, co ten pedagog vlastně vyzařuje, tak ty děti to potom vrací zpátky. V rámci školní družiny vede zájmový útvar logopedie. Říká, že má vždy společně s dětmi radost za každou nově zvládnutou hlásku. Kreativita paní Dovrtilové a množství výtvarných nápadů je vidět i na zpracování školní trávnické kroniky. Vede ji už 5 let. Pravidelně se účastní lyžařských kurzů, škol v přírodě a sportovních akcí a vždy jako spolehlivý školní zdravotník. Pokaždé se ale ráda vrací zpět do školní družiny, která funguje od odemčení školy až po odchod posledního žáka. Provoz školní družiny začíná už ráno v 6 hodin, kde děti od 6 hodin prostě do 7:30, než začne vyučování, tak už tady pobývají ve družině. Odpoledne vlastně, když skončí vyučování, zase odchází s paní učitelkou sem do družiny, my je přebíráme, jdeme s dětmi na oběd a po obědě je odpočinková činnost, kdy čteme pohádky, klidové hry na koberci, povídáme si, vyprávíme si, no a potom pokračuje vlastně rekreační a zájmová činnost. Zrovna teď máme takovou rekreační činnost, kdy opravdu si hrají spontánně podle toho, co je baví. Každý si vybere tu činnost, kterou má rád. Renata Dovrtilová získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově žáků, zejména za nadstandardní výkon v pedagogické profesi a za přínos k rozvoji zájmového vzdělávání dětí ve školní družině, kde pracuje jako vychovatelka. Magistra Jaroslava Hradilová je dlouholetá pracovnice základní školy praktické a základní školy speciální Otrokovice. Působí v ní již od roku 1989. Dosahuje vynikajících výsledků v práci s žáky se speciálně vzdělávacími potřebami. Můžu říct, že jsem to měla trochu s objížďkama, protože jsem začínala původně jako učitelka mateřské školy a jelikož spousta dětí tak jako dnes špatně mluvila, tak jsem si udělala logopedický kurz a nacvičovala jsem s nimi správnou výslovnost hlásek. No a rozhodla jsem se, že budu studovat logopedii, tedy speciální pedagogiku v Olomouci. No a až jsem byla na studiích a poznala jsem děti tehdy ze zvláštních škol a z jiných druhů škol speciálních, tak jsem se rozhodla tady pro toto povolání, které dělám dodnes a vlastně letos je to 40 let, co učím. Je praktičkou ve svém oboru, velmi iniciativní, kreativní, se spoustou nápadů vedoucích k rozvoji školy i výchovně vzdělávacího procesu. Dlouhá léta pomáhá žákům s profesní orientací, vede školní kroniky, kroužky vaření a v současné době pečuje také o okolí školy a školní pozemek. Věnovala se rozvoji individuální logopedické péče. Dlouhodobě pracuje jako preventista sociálně patologických jevů ve škole. Kdysi kdo si řekl, že, nevím už kdo to byl, že učitelské povolání je nádherné, krásné, že je to, jako byste stál na břehu moře vstříc stále novým a novým vlnám nových mladých generací. A tak toto je. Jednak to, že pořád musíte jít dál, pořád se musíte vzdělávat, pořád máte nové děti, nové lidi, musíte s nimi pracovat, tak tady toto. No a potom ten fakt, že těm dětem, kterým teda nebylo dáno do vínku úplně všechno, jako těm takzvaně normálním, takže jim pomáháte. Pomůžete začlenit se do života, pomůžete najít si práci dětem ze speciálních škol nebo vybrat si to vhodné povolání, tak to je asi tak všechno.
Magistra Jaroslava Hradilová získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově dětí, zejména za vynikající výsledky v práci s žáky se speciálně vzdělávacími potřebami a za iniciativu, kreativitu a nápady vedoucí k rozvoji školy i výchovně vzdělávacího procesu. Lenka Staková je od roku 2007 učitelkou v mateřské škole Otrokovice. O rok později se začala věnovat intenzivně výuce anglického jazyka. Díky ní se dnes ve všech pracovištích mateřské školy Otrokovice děti seznamují se základy angličtiny. A co jí přivedlo k práci s dětmi? Za to může, přiznám se, moje sestra, která byla o 6 let starší a která od malička si hrávala s panenkama. A vždycky v tom našem pokojičku seděly všechny panenky, co jsme měli, a všechny dostávali známky a všechny byly vychovávány a vedeny k tomu, že teda bude paní učitelka a že bude rozdávat jedničky, a mě pořád to táhlo spíš těm menším dětem, než rozdávat ty jedničky, kdy už ty děti člověk tak nějak musí, nemůže poctivě srdíčky hodnotit, ale musí podle toho, jaké podávají výkony. Takže proto ta mateřská škola. Než přišla Lenka Stakeová do mateřské školy v Otrokovicích, prošla si mnoha jinými zařízeními a také stála u zrodu pobočky mateřské školy Jana Žižky. Tak cesty byly složité, protože když jsem odmaturovala, bylo období, kdy vůbec nebyly místa, takže jsem dostávala neustále zástup. A pak se jednou stalo, že jsem dostala místo na staré školce tady v Otrokovicích, a zrovna období, kdy školka tady tahle naše, mateřská škola Jana Žižky, se stavěla od základu, a měla jsem tu možnost, že jsem byla u toho, že jsem ji otvírala a byla u těch začátků. Svým nadšením dokáže strhnout ostatní pedagogy k novým projektům a jak už zaznělo, ten hlavní je výuka angličtiny. Výuce angličtiny jsem došla proto, protože jsem to měla jako svůj deficit, protože vždycky, když jsem měla do zahraničí a neuměla jsem otevřít pusu anglicky, tak jsem se cítila strašně hloupě a strašně mě to mrzelo, protože i vlastní děti jsem dala, aby se učili němčinu, protože byla doba za mě, když jsem byla mladá, že se propagovala němčina a chodila jsem na jazykovou školu Mánesova, učila se německy, a ta angličtina mě přišla neskutečně těžká, výslovnost složitá, písmo jiné, všechno jiné, a chtěla jsem vlastně usnadnit těm dětem, aby tyto problémy neměli. A když jsem někdy už hodně pozdní věku s angličtinou začala, tak jsem vlastně měla tu touhu to naučit ty děti ne z důvodu, aby uměli mluvit plynulým jazykem, ale z důvodu toho, aby ten jejich mozeček se na ten cizí jazyk nachystal. Protože je to i vědecky už podložené, že čím dříve to dítě se setká s tím cizím jazykem, formou hry, formou pásniček, říkadel, tak si vlastně ten jeho mozeček udělá jak kdyby šuplík na ten jiný jazyk a tím pádem má to učení snadnější. Takže tím jsem si vlastně splnila to svoje přání, které jsem nemohla aplikovat na vlastních dětech, takže mám možnost ho aplikovat teď na těch malých, co chodí do naší školky. Lenka Staková se dlouhodobě věnuje dětem při školách v přírodě. Mezi její dovednosti patří i znalost logopedie nebo cvičení jógy. Její přístup k životu a práci je plný energie. To se projevuje i v práci s dětmi, u kterých je velmi oblíbená. Na práci s dětma ve školce mě baví to, že děcka mají ze všeho radost. Oni jsou spontánní, oni jsou upřímní, oni jsou čistí. A když jim člověk nachystá ten program nebo tu řízenou činnost podle představ, které si myslí, že jsou pro ně nejlepší, tak oni jim to vrací plným srdíčkem, plnými doušky, a to je, co se nedá ocenit finančně, to je prostě ze srdíčka do srdíčka. Vím, o čem mluvím, protože jsem byla několik let v soukromém sektoru, podnikala jsem s manželem a tady tohle jsem tam nenacházela, proto jsem se vrátila zpátky do mateřské školy a proto mě to neustále táhlo k těm malým dětem, protože ty jsou opravdu čistí. Lenka Staková získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost u dětí v předškolním vzdělávání a za práci koordinátorky výuky anglického jazyka s dětmi a dlouholetou práci s dětmi při školách v přírodě.
Eva Doležalová od roku 2001 pracuje v Domě dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice v odloučeném pracovišti Centra volného času jako pedagog volného času pro zájmové vzdělávání. Věnuje se všem věkovým skupinám. Její nejsilnější stránkou je ale práce s dětmi předškolního a školního věku. Plánuje a organizuje pro ně pravidelnou, příležitostnou a také táborovou činnost. První krůčky k pedagogické práci byly tady v Otrokovické naději, kde jsem vlastně byla celkem 4 roky. Pak jsem z nějakých rodinných důvodů musela odejít a vrátila jsem se sem do Sluníčka, kde jsem už 14. rok. K dětem myslím, že přivedla mě moje maminka, která je učitelka v mateřské škole, a tak nějak odmala jsem s ní vlastně tuto práci sdílela. Chodila jsem za ní. Eva Doležalová je komunikativní, iniciativní, aktivní, cílevědomá a spolehlivá. V průběhu zájmového vzdělávání prokázala mnohokrát svou kreativitu, vnímavost a nesmírnou obětavost. Na střední škole jsem se věnovala dětem z dětského domova. Hráli jsme maňaskové divadlo, jezdili jsme s nimi na zájezdy, pořádali jsme různé akce se spolužečkami ze střední školy, takže už tak nějak pomalu to směřovalo k tomu, že tuto práci dělat budu a tato práce mě baví. Ve Sluníčku pracuji převážně s dětmi předškolního věku, ale taky i se školáky. Můj obor je takový výtvarný, mám ráda hodně výtvarku, takže mám všechny kroužky výtvarné. Potom mám pohybové pro mladší školní věk. Plánuje a organizuje hry, soutěže, výstavy i víkendové akce, kde si aktivně odpočinou celé rodiny. Díky její kvalitní práci s dětmi, žáky, studenty i dospělými se zasloužila o kvalitnější image organizace Dům dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice. Baví mě být s těmi dětmi, baví mě vlastně ten čas trávit s nimi, ne samozřejmě v kanceláři u papíru, což je taky nutné, ale ten čas trávený s těma dětskama mě naplní, když mám špatnou náladu, vždycky v tom kroužku mě to nějak povzbudí a děcka tím, že mi to oplácí třeba úsměvem nebo svou spokojeností, to je pro mě prostě, mě to nabije na další den, na další měsíc, na další akce, na nějaké nové zážitky, a to mě na té práci baví. Eva Doležalová získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově dětí, zejména za práci pedagoga volného času pro zájmové vzdělávání odloučeného pracoviště Centra volného času a práci s dětmi předškolního a školního věku. Pavel Chromek pracuje od roku 2005 v Domě dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice jako pedagog vykonávající dělčí činnost. Je vedoucí zájmového útvaru Rybáři. Kroužek má v Otrokovicích dlouholetou tradici. Pavel Chromek má vynikající schopnost předávat dětem, žákům i studentům dovednosti ve volnočasových aktivitách, což se projevuje také při táborové činnosti, kde působí několik let jako oddílový vedoucí. Začalo to vlastně tím, že můj syn začal chytat, když byl malinký. A potom, jak se dostal do té první, druhé třídy, tak jsme teda šli udělat oficiálně papíry. No a přišel jsem sem do kroužku vlastně s ním. No a tady jsem viděl vlastně kamaráda, který děti vedl. Tak jsme se dali dohromady, tak jsem mu nabídl svoji pomoc. No a tím to vlastně začalo. A jede to vlastně už v podstatě 12-15 roků. Pavel Chromek umí dětem poradit a také je podporuje při výuce všech potřebných znalostí. Je to učivo, co se týká ryb jako takových, rybářských zákonů. Pak to rozvíjíme víceméně takovou nějakou legrační formou, aby děti věděli, co můžou, co nemůžou. No a učíme jich ty naše triky, které my už známe jako staří rybáři, tak jich učíme, aby nešli úplně od začátku, od nuly, tak jich učíme už ty naše triky. Vedle klasického kroužku pomáhá organizovat i další volnočasové akce, zaměřené především na rybářská témata. Pořádáme vlastně víkendové akce, pořádáme tábor rybářský. Víkendovky jsou 3 dny, tábor bývá 10-denní.
tak, že ty děti se mají kde vyřádit. Samozřejmě není to jenom o rybaření, jsou tam různé hry, takže si myslím, že dojdou děti si na své tam. Mít na starost kupu dětí a pohybovat se u vody není žádná legrace. Přesto si Pavel Chromek dokázal vždy poradit a na prvním místě je u něj zdraví dětí. A tak samozřejmě bezpečnost, to je v první řadě, protože pořád musíme hledět na to, že ty děti jsou u vody. Celý den v podstatě se pohybují kolem vody a nedej bože, aby se opravdu něco stalo. No a pak jsou to ostré háčky, které už jsme vytahovali, jak z ruk, tak z noh, takže to známe. Ještě před rybářským kroužkem se věnoval i jiným odvětvím zájmové činnosti. Před rybářama jsem dělal s malýma hasičama, jezdívali jsme 6 roků na závody. Jakési ocenění bylo, nebylo to ty nejvyšší, ale tak děcka se bavili. My jsme se bavili s něma. A na závěr nesmíme zapomenout na nejdůležitější téma všech rybářů a tím jsou jejich úlovky. Jak si vedou děti pod dohledem Pavla Chromka? Každý tábor, každé víkendovky, každý tábor se něco chytne. Je to vesměs takový průměr, ale už se nám podařilo, že nám tam chlapec chytl krásného 80-centimetrového kapra. Co vyšel tady z kroužku, tak tam chytl kapra 20 kilo. Takže ty úspěchy tam jsou. Samozřejmě nejsou tak markantní jak u dospělých, ale tak děcka jsou šťastné za každou malou rybku a když se podaří větší. Pavel Chromek získává ocenění za významný přínos v oblasti volnočasových aktivit dětí a mládeže, zejména za práci v zájmovém útvaru rybáři a schopnost předávat dětem dovednosti ve volnočasových a táborových aktivitách.